Dlouhá ulice v centru Prahy. Například i tady by noční kluby mohly mít v budoucnu zkrácenou otevírací dobu. Podle vedení radnice první městské části je to řešení, jak v centru města omezit hlasité večírky. Praha 1 a tím samozřejmě památková rezervace se stává jakýmsi ostrůvkem, kde neplatí zákony, neplatí vyhlášky, ač existují. Radní pro bezpečnost Ivan Colil odeslal dopis primátorce Adrianě Krnáčové i všem pražským radním. V něm vyzývá vedení města, aby zavedli pomocí vyhlášky nová pravidla. Ten náš návrh je o tom, že v konkrétních vytipovaných lokalitách by ta otevírací doba byla omezena do 2 hodin nočních, s tím, že pátky, soboty, neděle a nebo nějaké ty svátky by otevírací doba byla omezena do 3 hodin. Podle některých majitelů klubů a restaurací v Praze 1, kteří s omezením otevírací doby nesouhlasí, je něco takového právně nepřípustné. Já doufám, že odbor živnostenský a správní, který je zpracovatelem vyhlášek a navrhovatelem a ručí za tu legislativní čistotu, má za úkol projednat s ministerstvem vnitra to, aby každá vyhláška nebo nařízení rady bylo dopředu, jak se předjednáno, a že víme, že legislativně čisté, aby nebylo schozeno. Dále součástí toho materiálu je několik judikátů ústavního soudu, kde v jiných městech již tento problém řešili. Zda magistrát nakonec omezí provozní dobu podniků v centru Prahy, zatím není jasné. Zastupitelé už totiž do voleb změny projednat nestihnou. Řešení tak bude zřejmě hledat nové vedení magistrátu. Už teď je ale jasné, že to nebude mít jednoduché. Natálie Forsterová, Televize Praha.